Přátelé, v tomhle videu uvidíte moje první feelings, jak se vracím na OG mapu. Dejte like, odběr se zvonečkem, sdílejte video s kámošema a jak jistě víte, pokud byste mi chtěli podpořit, můj kód je Alkan Potřítko, anebo klikněte na alkan.shop, kde najdete můj stylový limitovaný merch. Mimochodem, teď tam probíhá speciální vánoční akce, ke každý objednávce dostanete speciální vánoční kartičku podepsanou. Takže budu moc rád, když se mrknete a jdeme na video. Mimochodem, před pár hodinama, kdy jsem vám ukazoval Battle Pass trailer, tak jsem zapomněl ukázat styly na Omega Ragnaroka, který jich má několik. Jo, máte tady jeho základní verzi, jeho Ragnarok víc verzi a máte i víc barev, což už máte automaticky odemknutý. Já jsem to v tom Battle Passu neměl šanci vidět, ale teď, když jsem se ho nandal, tak tady máte takovýhle barvy. Asi se mi nejvíc líbí fialová, to je prostě top. Já to nemůžu dál zdržovat, jdeme do hry. A few moments later. Když se takhle koukám na ten item shop, to si děláš prdel, tak se mi strašně líbí a klidně bych ho ocenil na furt. Tím pádem by bylo i víc rare skinů. Jo, dejte mi vědět, jestli byste to taky ocenili. Ne, 2 miliony lidí skoro a mě to nenajde hru. Jim se normálně vypalujou servery. Kámo, ne, já dám zero buildy. Prosím. A máme tady i ranked odměny. OK, tak to budu na livestreamu tryhardit rankedy. Yes. Normálně oni mají plný servery na buildy, takže musíme hrát zero buildy a je tady OG lobby. OG, kámo, taktikálka modrá. Kámo, tady i ta stará tráva, stará grafika, nebe, všechno. Oh, Black Knight, nazdar, kámo. Já ti dám tady tohle. Já to mám taky. Taky mám Black Knight a Netflix. Oh, opravdu je stará grafika. Starý autobus, stará mapa. Já nevím, kam budu landit. Jdeme tiltit, přátelé. Chtěl jsem landit do Tomáta, akorát Tomato Town není, protože v season 5, ve který se teď nacházíme, akorát přidali Tomato Temple. Což je škoda, takže jdeme do Tilteru. No sem nepadá tolik lidí. Jsou goldy? Nejsou goldy. Možná nebude ani korunka. Parkour a sprint nám pravděpodobně obou módech zanechali. Tyjo, starý textury stromů. Počkej, proč těžím? Ne, teď nenajdu hru. Assault rifle. Neukazuju tady damage per second, to je trošku škoda. Oh, co? Jo, to jsem si ani nenastavil takhle zelenou. Tyjo, to vypadá jak Black Knightka, to je super, kolik to má barev. A že už to je i odemknutý, že to nemusíte odemykat nějakýma otravnýma questama hned ze začátku. To je dobrý, to je fakt dobrý. Tak jdeme na to, tyjo, tady ten kopec. Co tu máme hned jako medickýho? Jo, křovíčko, okej. Okay. Koukám, že Supress SMG je stejně dobrý, jako bývalo. Flashback. Tady Skara nechám. MP5 je v tuhle chvíli prostě v metě a je lepší. Dávám tomu poslední šanci Tiltedu. Mimochodem jsou tady OG pumpy se starým damagem, takže se můžete těšit na 200. Akorát tady je pump shotguna z kapitoly 2, to je divný. A i na obrázku byly chapter 1 pumpy. No já nemůžu stavit, nechci hrát zero buildy. Oh, LMG, to byl bych rád za nějaký shieldy, nebudu lhát. No já umřu, nemám shieldy. Ten chudák taky neměl. Jako cítím se, kdybych hrál kapitolu 1 season 1, protože tady nejsou žádný shieldy. To v minulosti bylo úplně běžný, že nezískáte žádný shieldy. Tam byl jenom big shield a ten se třeba za celou hru ani jednou nenašli. Takže jste dřív hráli bez shieldu celou hru. A jako mě to teď přijde, že budu hrát bez shieldu celou hru. Kašlu na tiltet, půjdeme se nalutit do starého dobrýho Tomáta. I když Tomato Temple, jsem úplně zapomněl na tady tu spodní část. Já myslel, že Tomato Temple bylo menší, ale ono, když tak na to teď koukám, tak ono je docela velký. A já neskočím dolů. Oh, no, já nechci věřit svým očím. Já mám miníčka. A mě zajímá, jestli tlumený SMGčko půjde používat jako AR-ko. Protože v minulosti tahle MP5-ka, no jasně, 21, to bude hodně dobrý. No, tak jako je dobrá, no. Podle mě nebude asi tak dobrá jako dřív. Úplně, když jí poprvé přidali, ale bude super. Máme tady tohle skoupovací AR-ko. Počkej, jak bude vypadat? Bude mít skoup? Jo, má skoup. To v minulosti nemělo. Bro, what are you talking about, man? Máme tady Chuck-Jack. Chuck-Jack byl v sezóně 5, na to se ani nevzpomínám. To se mi líbí, že tady jsou i starý textury. Máme tu dokonce i vozíky. Tady, yes, je tady Amobox, to si prostě pamatuju. V tady té lokaci bych dokázal projít i poslepu. Já jsem
teda většinou lendil sem, abych to lutil chronologicky a neměl šanci mi nikdo přijít dozad. Teď jsem teda letěl z druhé strany, takže jsem to vzal od baráku. Paráda, tady je vždycky Česka, ještě občas, ne, Česka tady nebejvala tady nahoře. Nebejvala jenom Floridlu, ta vždycky bývala tady v tom middle patře. Mě zajímá, jak to vypadá tady. Jasně, jasně. Tady jsem vám radil v minulosti, ať skáčete na tady ty baráčky, respektive můžete i tamhle dozadu, pokud jste ještě neměli svůj první win. A ještě jsem se chtěl podívat hned v dnešním videu do Wailing Woods, jestli je tady ten bunkr, a jestli se nepletu, tak ten bunkr byl někde tady, protože ten bunkr se nikdy neotevřel. My jsme se vlastně nedozvěděli, co se nacházelo v tom bunkru. To byl úplně záhadný bunkr, o kterém nikdo nic nevěděl. 24 na dálku, tak to není dobrý. Co tu máme? Grappler pro lepší movement. Auta tu samozřejmě nemáme. Jsou tu starý OG auta, který bohužel nejdou řídit. Úplně dřív ve Wailingu nešlo stavět, protože vy jste nemohli stavět do stromu. To se bralo jako objekt a nemohli jste to prostavět. Takže v Wailingu se všichni vyhýbali obloukem. Kámo, ten týpek si hraje na Spidermana normálně. Porto Fordka, no to já ji vezmu, to bude potřeba do Zero Buildu. Jdeme se podívat na bunkr, musí tady být. Já mám pocit, že byl tady, no. Yes, je tady, v dělíku, ukáž mi to. A tam dolů šlo vidět, no a ty tam je černota. Tudy se dostaneme do kapitoly 2, ne, vlastně kapitola 2 a kapitola 3 byla otočená. No nevím, kam se tam dostaneme, ale třeba se to za měsíc dozvíme. Bylo by dobrý, kdyby tomu udělali nějaký příběh. Tady je bludiště, který jste jen tak nemohli vyskočit. Jako to udělám teď. Dřív jste prostě tady opravdu chodili bludištěm a nebo jste museli dojít doprostřed a potom poskákat tady mimo. Teď je to takový jednoduchý, jak je tu parkour. Teď je tady dokonce i reboot van, ty v minulosti nebyly. Tady to šlo editovat. Kámo, to je super. Jdeme do kontejneru. Tady jsou kontejnery, v těch vždycky umíral triplex. Mimochodem, mám připravený speciální videa se speciálníma hostama, který jsem vám ani tady na YouTube nikdy nepředstavil. Jednou nebo dvakrát jsem ty lidi zmínil třeba na livestreamu, ale nikdo z vás je nezná, takže se můžete v následujících dnech těšit na speciální hosty. Proto byste si měli zapnout odběr se zvonečkem, aby vám vždycky přišlo upozornění na nový video i na mém sekundárním kanále Alkan Extra, kde teď budeme vydávat možná i dvě videa denně. Jo, teď budeme vydávat opravdu spoustu videí. Jsou tu starý granáty, které dávají za 100. Finally! Yes! Ne za 40, jako v kapitole 4. No jo, tohle je triplexová lokace. My jsme vždycky skákali do Tomáta tamhle za kopeček a triplex nám tady umíral. Tentokrát to je reboot van. My jsme ho v minulosti nemohli rebootnout, takže náš teammate vždycky koukal, jak hrajeme. Nechal se potahat. Tak a teď to bude úplně jednoduchý se dostat sem. Kámo. Hej, to nejde? OK, tak to je hustý. No ale jako jo, je to jednoduchý. Dřív to takhle nešlo. Počkej, oni to upravili jako, tam se nejde dostat. Tak moment, já to ještě vyzkouším takhle. Jo, dobrý jde. Ale má to blbý textury jako přitahovací. Já si myslím, že tu bude 100% spawn rate čestek, protože v minulosti to tak bylo. Dřív jste věděli, kde bude každá čestka a každou hru tam byla. V těch dalších kapitolách, to myslím v chapter 2 udělali, že máte nějaký spawn rate čestek. Jo, nebyl 100%. Wow. Tamhle koukám, že nahoře OG zvuk za každý level. Koukám, že tady nahoře je ziplina. Jsou tu zipline, je to trošku upravený pro Zero Build, jako pochopitelně. Čekal jsem teda, že tu ale nebude parkour nebo sprint a podobně. Tady se vždycky kempilo, ještě možná někde šlo, ne? Hej, to je hustý. Máme tady i dokonce nějaký questy. Já si nepamatuju, já nemůžu běhat, to je hustý. Oni udělali tu vodu tak, jak byla dřív, takže vy nemůžete plavat. Nice. V tom případě Loot Lake bude zajímavý. Kempit na Loot Lakeu v Zero Buildech bude hustý. Pokud tam teda nebudou zipliny, což možná budou, ať jsem si jich tady všimnul hodně. Deagle, kolik dává? 80. Tady není žádná dřevěná stěna, co? Ale já se ho nechám na dálku. Jdeme do prostřed zóny. Ono že je 7 lidí? Podívejte se, jak je obrovská zóna. Teprve druhá zóna a že je 7 lidí. Kam oni všichni umřeli v Tiltedu, si myslím. Oni jsou autíčka. 80. 80 crack. Jo, je to starý dobrý Deagle, prostě s tím nejde mysnout. Kámo, to je boží. Yes, odrazíte se od autíčka, když mu skočíte na střechu a můžeme jezdit. Best rotate. No. Co to bylo za fight? 4 boogie bomby, já je tady nechci nechat. Hele, víte co, já zahodím tuhle pumpu. O, tam je týpek, ne? Jo, tam jsou, hele. za stromem. Hele, jo, je tady korunka. Tančí.
No jasně, zatancujem si spolu. Krásný, vezmem si korunku. Já si vezmu tohle. Já si vezmu teď tenhle loadout. I když ten Deagle je super, i Huntinga bude super do Zero Buildu. Ty OG zvuky. To je boží, salty tady. Já si to chci zahrát spíš v buildech, ale máme tady i nový AR-ko. To ani nevím, že bylo v sezóně 5, to si nepamatuju. Didn't stick landing, on umřel na fall damage z 26 metrů, kurák. Jsme ve prostřed zóny, jdeme tamhle. Tady Fatal Field, tam vzniknul legendární klip GG Alkane, který si z nějakého důvodu teď extrémně používá. Jdeme pro airdrop. Jako bude to risk, přátelé, bude to risk, jdeme tam. Možná nám padne raketomet nebo zlatý skar, ale věřím, že nám to zaručí ven. Ty krásno, musím takhle zničit strom, aby mi to spadlo. O, zlatá burstka, tohle nemůžu vzít, tak já to vyhodím. My jsme v dělíku, jdeme na high ground. Na high ground, přátelé, ten, kdo má high ground, tak ten vyhrává. To si pamatujte. Jak to, že mám ping 70? Já se na tenhle kopec jen tak nedostanu. Kam oni mají normálně totálně přeplněný server. Já mám i díky tomu vysoký ping. Jediný způsob, jak se dostat na tenhle kopec, je přes tuhle ziplinu a možná i na druhé straně bude jedna. Jdeme to risknout. On je tady, on je v baráku. Já budu hrát chytře a využiju tady high ground a boogie bomby. Tyjo, já jsem se zasek, ale dobrý, žijem. Bez problémů, zlatá huntinga, big shield a ten last se riftnul a letí na nás. Kámo, já nesnáším burstky. GG. Ukaž, co měl za loot. Ty kráso, to je super. Baller emote, OG tady ještě použiju. OK, a je to, jsou tady korunky, máme korunkový win. Přátelé, pokud se vám tohle video líbilo, dejte na něj like, odběr se zvonečkem a jak jistě víte, pokud byste mě chtěli podpořit, můj kód je Alkan pod tržitku nebo klikněte na alkan.shop. Díky, že jste tohle video dokoukali až sem. Pravděpodobně v tuhle chvíli, kdy sledujete tohle video, tak už budu dávno live streamovat, takže budu moc rád, když dorazíte na live stream. Určitě tady dejte odběr se zvonečkem, zkontrolujte ten zvoneček, protože to bude hustý. Tady můžeme vidět OG, ne OG, Timebrelu. To je OG Umbrella, která má na sobě stroj času. Hustý. Mějte se krásně, vidíme se na streamu a několikrát za den, protože využiju tuhle OG sezonu na max.